Česká televize uvádí německo-švédský film. Nils Holgersson a jeho zázračná cesta. Nilsi, chtěl jsi mi přece pomoct. Kde ten holomek zase vězí? Nilsi! Pojď. Pojď, tak pojď. Ha? Nilsi! Nilsi! Tomu lyžákovi ukážeme. To říkali mnozí. Ale Smire je mazaný. Už to budou 4 roky, co na Edbergově statku roztrhal Kroca. On pořád žije? Žádná liška u nás nedostala své jméno. Ale Smire si ho zasloužil. Je nebezpečný. Ha, Smire, brzy budou všichni mluvit jen o tom, kdo ho chytil. Jo, ale to nebudeš ty, protože odvezeš to mléko. To můžu udělat i později. Ale pak to mléko nebude čerstvé. Ostatní s vámi jdou taky. Nilsi, kdybys to mléko odnesl, mohl jsem tě vzít sebou. Ale místo toho si zlobil kočku. Mám pocit, že máš v hlavě jenom hlouposti. Jak se chceš stát dobrým sedlákem? Mohl jsem lišáka dopadnout. Určitě. Aso? Ano, mami? Šla bys sem? Donesla bys to na Svenssonův statek? Co v tom je? Tohle je odstan hlinitý. Henr Svensson se praštil do hlavy. A teď má chudák bouly. Tohle pomůže. Podívejte, koho pak tu máme. Jestli pak to není ten malý Nils z Holgerssonova statku. Dej okamžitě tu nohu dolů. Jinak co? A? Chceš mi jednu lepit? Hele, tohle je naše ulice. Jestli chceš projít, tak zaplať. Tak dej sem něco. Nebo jsi snad hluchej, a? Nesnáším, když mi někdo říká malý. Zlomil mi prst! Nečučte tak hloupě! Dělejte! Chyťte toho hlupáka! Tak pospěšte hej, si! Stejně tě vidíme, nedobu. Můžeš dávat pozor, kam to... Nils. Aso. Kam jsi tak pospíchal? Lovit lišku? Ano. Chtěl bych je s chlapy dopadnout. Alfred tě má taky rád. Taky? Klika, že zůstala celá. Právě si řekla taky. Je v tom totiž žíravá kyselina a když se jí nadechneš, tak... Ne, tak... jak jsi to myslela? Já... Co ti tady chtějí? Co tady děláte? Hele, teďka zaplatíš prcku. Dostane výprask, na který hned tak nezapomene. Tři na jednoho, dost babě! Neplač se do toho, Aso.
Tohle je chlapská záležitost. Pokud jde o takovým skrčkovi mluvit jako o chlapovi. Varuju vás, nechte ho být, nebo na vás poštvu Alfreda. Alfrede! Vypadá na skutečního zabijáka. A teď ty, trpaslíku. V tomhle je žíravina, takže ani krok. Nilsi? Později, Aso. Hodím to na zem. Ale jestli vás to zasáhne, tak... Odchoď! Vy zbabělci! Vždyť to říkám. A co ty? Ten vejprask ještě schytáš, prcku. Na to se můžeš spolehnout. Jo, taky už se strašně bojím, Larsi. Žíravina! Páni, to bylo ofus. Jo, zachránil jsi mě. No tak, Alfrede. Alfrede. Ne, dost! No tak, tak přece. Přece. Však my mu ukážem, co pro to. No sakra! Nezapomeň ještě nakrmit slepice. No skvělý. Pokaždý musím krmit zvířata. A ostatní jdou honit lišku. Ale zítra můžeš jet k tetě Idě. Teta Ida. Bude mít 5 druhů herinků a šunky a skořicových rolek, co hrdlo ráčí. Chytili jste tu lišku? Potkal jsem ve vsi starého Olsona. Řekl mi, že si to mléko nedovezl. Co? Já myslela... Spadly várnice. Všechny. Nemůžu za to. Byl tam ten hlupák Lars a... Jo, jistě. Vždycky ti druzí. Už ty tvé výmluvy nemůžu ani slyšet. My nevíme, jak se nám podaří sehnat krmení pro dobytek na zimu a ty... Já to napravím. Přísahám. Ovšem, zítra zryješ záhony se zeleninou a opravíš plot. Zítra? To ale nejde. Zítra jsme u tety Idy. My jsme u tety Idy. Ty budeš doma. Ještě, že jsem měla pro starého Svensona další lahev. Nechápu, jak někdo takovou lahvičku může nechat upadnout. Asa to neudělala. To Nils ji nechal upadnout. Žaluješ. Prosím tě, co s tím ničemou máš společného? To je snad jedno. Víš, přitom je u tebe ve třídě spousta tak milých kluků, kteří by se k tobě hodili mnohem víc než Nils. Ano. Napadá mě třeba Lars Edberg. Lars je tupoun. No, jenom si poslechněte naší dceru. Mluví a nadává jako ten venkovský balík. Nils mluví a nadává normálně. Teď mě dobře poslouchej, slečno. Nils Holgersson není žádná partie pro tebe, rozumíš? Nilsi, napsala jsem ti všechno, co musíš udělat. Jo, zrýt záhon se zeleninou a opravit plot. Postarat se o zvířata. Jen ať je nakrmí starý Svensson. Stejně to vždycky dělá. Ne, dnes to uděláš ty. A myslí na to, že se tu toulá smíre. Takže pozor na husy. No jo, pozor na husy. Nilsi, bez zvířat jsme vyřízení, to přece víš. Chleba s cukrem pro skřítka? Maminka na ně věří, nech jí. A nedělej hlouposti. Nemůžu si vzít aspoň traktor? Nemůžeš, to smíš jen, když jsem u toho já, vždyť víš. To je můj chleba s cukrem.
maso. Ty máš zrovna moc práce, že jo? Ne, vlastně vůbec. Zrovna jsem chtěl jít na ryby. Můžu jít s tebou? No jasně, jenom rychle nakrmím husy. To budeš dělat celý den? Mhm, celý statek, zvířata, zahradu a tak, úplně sám. Ale pro mě je to hračka. Nesmím se s tebou vídat. Tvýmu tátovi se nelíbím. Tak proč tady jsi? Já... Jen tak. Podívej. Vypadá jako... Jako srdce. Na, vem si ho. Díky. Potvora. Blázníš? Nech toho! Ne. Jenom hloupej pták. To přece není důvod, abys na něj střílel. Ale leze mi na nervy. Nilsi Holgerssone, ty jsi neotesanec. Vážně? Tví rodiče měli pravdu. Nebudu partie pro takovou rozmazlenou holku z dobré rodiny, jako si ty. Ty myslíš, že jsem rozmazlená? Vždyť ti to říkám. A já tě málem políbila. Pojď, Alfrede, jdeme. Už tě nikdy nechci vidět, Nilsi Holgerssone. Pojď. Aso. Nikdy. Aso, počkej. Lišák. Ne! Jednou tě dostanu. Přísahám, že tě dostanu. Táta mě zabije. Aspoň pořádně zorám to pole. To má znamenat. Ty budeš domácí skřítek. Ty se ale umíš ptát. Jsem malý a mám zvláštní oblek.
jím chleba s cukrem, který pro mě upekla tvoje maminka. A taky mi ho nachystala. Tak to asi nebudu mlíkař, ne? Ty přece neexistuješ. Jo. Když jsme si to takhle vysvětlili, můžeš mě zase pustit, drzoune. Jak mi to říkáš? Drzoune! Ty drzoune! A zloději! Jsi můj zajatec. Takže se ke mně chovej přátelštěji, trpaslíku. Trpaslík? Já jsem skřítek. Jen se podívej sám na sebe, prcku. O, přestaň! Dám ti jeden stříbrňák, když mě pustíš z pravého stříbra. Vážně? Co takhle zlaťák? Ten je ze zlata. No, pro mě, za mě i zlaťák. Ale teprve, až mě pustíš. Že vy skříci umíte kouzlit. Hokus pokus, jim se labím a tak. Ještě bych chtěl tu husu, co chytla liška. Teď si to doopravdy přehnal. Nilsi Holgerssone. Velká ruka, velká noha. A teď bude všechno malé. Co se to stalo? To jsem já. Já se zmenšil. Křítku, kde jsi? Zvětši mě zase. Je mi to líto. Jako kdyby mu něco bylo líto. Dokonce na nás stříkal vodu. A málem nás přejel traktorem. Já vám rozumím. A čemu rozumíš? Že se na tebe zlobíme? Ne, rozumím, co říkáte. Rozumíte? Rozumíš tomu? Ale jo, rozumím mu velice dobře. Mluví nahlas a zřetelně. Ne, já myslela... Nevíte, kde je skřítek? Ale jistě. A kde? To ti neřeknu. Jestli mi neřeknete, kde ho najdu, ano? Tak... No tak co? Jen počkejte, až zas budu velký. To něco uvidíte. To si ale počkáme dlouho. Nilsi, jsi tady? Naše hádka byla hloupá. A není pravda, že už tě nechci vidět. Ale vážně jsi byl moc zlý. Nezachopím válečnou sekeru. Nilsi? Jsi tam uvnitř? Cítím tě? Běž pryč. Alfrede, jdem. Nils tady není. Co pak se děje? Pojď, Alfrede. Skřítku! Skřítku, slyšíš mě? Skřítku! Možná bych ho měl proměnit zpátky. Ale raději ho nech malého. Ne, je to proti pravidlům. Nesmíme proměňovat žádné lidi. Budu mít velké potíže s CS. Cechem skřítků. S těmi nejsou žerty. Tak to bude Neil se zase brzy lhát, trápit zvířata a ignorovat jiné živé tvory. Možná, že se změní. Lidi se nikdy nemění. Nikdy. Letíme na sever, do vysokých hor, do naší vlasti, kolébky všech hus. Kde uvidíme svět?
své přátelé. Slunce nikdy nezapadá. Slunce, které nikdy nezapadá? Teplé a krásné? Pojď s námi, bílá huso, dobrodružství volá. Já jsem bílý. A husa? Já to čekám. Poletím s vámi. Ano, ne. Poletím. Musím jenom... jen ještě se trochu musím rozběhat. Půjde to celkem rychle. Tak já tě teď proměním zpátky, Nilsi Holgerssone. Počkejte, dokážu to, poletím s vámi. Martine, stůj, tak počkej. Hej, počkejte. Pipi, Lindgren. Ups, pozdě. Tak daleko tvá kouzelná moc nesahá. Ano, jde to. Páni, to je výška. Letím. Já umím létat. Co kdybys zavřel zobák a letěl zpátky? To nejde, chci letět s nimi. Vážně s námi letí husa domácí. A má na sobě dokonce skřítka. Chci letět s vámi. Nikdy to nedokážeš. Sadíme se? Martine, nedělej to. Chtějí tě udolat. Leď stejnoměrně rychle, jinak budeš brzy unavený. Unavený? Martine, vrať se. Bohu. Vysunout klapky, zaměřit cíl, ubrat rychlost. Musíš přestat. No jasně, ale jak? Jak? Nikdy jsem to nedělal. Martine, pozor! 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 Pryč odsud! Pozor! Jen se podívejte na tu husu domácí. Vůbec neumí přistávat. Přestaňte štěbetat a rychle jeste. Martine, hej. Bylo toho moc. Nech mě tady ležet a leď dál sám. Takhle nebudeš mít cílu. Sněz něco. Ten to až do Laponska nikdy nezvládne. Ano, Martine. Ano. Vrátíme se zas domů. Ano, tak. Nádhera. Co to má znamenat? To je krása. Dobrý den. Dobrý den. Jmenuji se Ixi. Že musel odletět s tou husou. Až to zavětří někdo z cechu skřítků, pošlou mi sem nějakého byrokrata, co mě nespustí z očí. Musíš za nimi okamžitě letět a pamatuj si, musíš ho přivést zpátky. Jedno, prosím, by po 300 letech bylo docela pěkné. Prosím. Jde to. Protloukali jste se statečně, cizinci. Jsem Akka z Kebnkaise. A tohle jsou mý věrní druzi. A kdo jste vy, jestli se můžu ptát? Kdo jste vy? Martin a Nils ze statku. Tak, tak. Vypadáš jako člověk. Taky jsem člověk, ale... Člověk! Nestrpím ve své blízkosti žádné lidi. Ani když jsou tak tičerní jako ty. Vy dva s námi bohužel dál letět nemůžete. No, tak takhle je to. Už chápu. Je to jasné.
Nemáte rádi lidi ani jiné husy. Hele, na co jste tak nafoukaný? A to je zlý. Sám je nafoukaný. Sám je nafoukaný, jo. Bataky? Ten kluk vůbec nic nedělá, rodiče neposlouchá, trápí zvířata. A mě dokonce zasáhl kamenem tenhle malý holomek. Skřítek ho ale bude muset proměnit zpátky. Ale skřítek ho promění jenom tehdy, pokud se aspoň trochu zlepší. Naprosto beznadějné. Bataky, cítím, že v tom chlapci něco je. Vím, že jsi hodně dobrá učitelka, Ako, ale u Nilse Holgerssona všechna tvoje moudrost selže. Pamatuj si, je to zlý člověk. Mohl by se změnit, když s námi poletí. Mohl by z něj být zas dobrý chlapec. Nils? Vsadím se, že tohle to nikdy nezvládne. Ale ani ty ne. Ten kluk je beznadějný případ. Tu sázku prohraješ. Oho, vsadíš se? To je mi ale novinka. Tak. Sázka platí. Je, u tety Idy bylo krásně. Příště sebou ale vezmeme i Nilse. Co pak? Nesvítí se. Husy. Nilse. Poslyš, je pryč. Nilse. Nilse. Slyšte, jak jsem se rozhodla. Můžete letět s námi. Co? Vážně? Je. Tak vezmete nás, už nebudu muset spát. Ale já se musím vrátit domů. Skřítek mě musí proměnit zpátky. Ještě nejsi tak daleko. Třeba když se skřítkovi omluvím, tak mě zase zvětší. Promění tě teprve tehdy, až z tebe bude dobrý chlapec. Jakmile se slunce objeví nad stromy, odlétáme na sever. Jo, zkus se vrátit domů, kamaráde můj. Lišák si pro tebe hned dojde. A Aka, ta prohrála sázku. Ano. Nech mě na pokoji. Pojď se mnou. Co chceš doma? Tam budeš mít jenom potíže. A slyšel jsi, že tě skřítek zpátky nepromění. Dobrý chlapec. Co ví, husa hloupá? Pozor, seřaďte se. Odlétáme. Startovní klapky vysunout, zaujmout formaci ve tvaru V, seřadit se. Chci letět s nimi, ale jsi můj přítel, tak tě tu nemůžu nechat samotného. Kdybys byl můj přítel, poletíš se mnou domů. A teď zmiz. 6, 5, 4, 3, 2, 1, a letíme. Martine, počkej. Poletím s tebou. Nilse, taky poletíš. Ano. Klesat, vysunout přistávací klapky, stáhnout křídla, pomalu přestat kmitat, klesat na 100 stop. Tak, stáhni křídla. Slyšel jsi? Přestat kmitat. Ano, snažím se. Poletuješ jako březňačka. Teď klesnout na 50 stop. 50 stop, 50 Martine, stop, 50 stop. To dokážeš. Snad. Už jsem na 50, nebo kolik stop to teď je? A přistát. Přistát. Musíš přistát. Ta skála. Co pak to jen dělá? Martine, vzhůru. Tak vzhůru,
je hlava. Když neumíš lítat, tak mě poslouchej. Říkal jsem ti stoupat. Tohle bylo zatím moje nejlepší přistání. Tohle bylo tvoje nejlepší? To bych nechtěl zažít druhé nejlepší. Ach, ty vůbec neumíš lítat, tak buď rád, že jsem tě vzal s sebou. Ako, co myslíš tím dobrým chlapcem? Na to musíš přijít sám, Nilsi. Jen mi řekni, co bych měl dělat. Jestli chceš, tak tě na naší cestě na sever naučím pár věcí, které umím. Pro začátek by ses mohl zeptat, co můžeš udělat pro skupinu. Nech se sežrat od Smirého, toho lišáka. Ano, přesně tak. Trošku drsné. Já se ho nebojím. A doma jsem ho už málem chytil. Bylo to jen o fous. No, mohl bych držet stráž. Držet stráž? Ještě to, no, nevím, ne. Myslím, že je to dobrý začátek. Dobře, budu vás hlídat. Odteď budete v bezpečí. Ale potřebuju se najíst. Když máš hlad, něco si najdi. A kde? Ještě nic není zralé. Používej své oči, své uši, svůj nos. Buď pozorný, pak něco najdeš. Věř mi. Nilsi? A co, Nils tady není. Ale já s ním potřebuji mluvit. Nenašel jsi ho? Hledal jsem všude, nic. Nils je... Ano, je pryč. Zmizel beze stopy, utekl. Proč by měl ale Nils utíkat? Protože projel traktorem plotem a husy jsou pryč. Obě dvě? Ano, obě dvě. Možná je taky chytil Smire, nebo je obě vzal sebou, já nevím. Ne, to by neudělal. Nils by udělal i jiné věci. Nevím, proč se s ním kamarádíš, má v hlavě jen samé hlouposti. Jo, možná je pravda, že zmizel. Ale Nils určitě neukradl žádnou husu. Jestli mu ta husa uletěla, myslíš, že ji Nils přivede zpátky? Tak to musíme jít za tou husou, abychom ho našli. Haló? Je tu někdo? Cítím tady... Smirého. Pomoz mi, prosím tě, dál. Poslyš, neviděli jsme se už někde náhodou. Kamaráde? Nejsem tvůj kamarád. Teprve nedávno na mě někdo střílel. Prakem a kameny. Vypadal tak nějak podobně jako ty. A... No, vonil úplně stejně jako ty, jako člověk. Vůbec se tě nebojím. Ale ano, bojíš se mě. Moc dobře to cítím. Vůbec se nepokoušej utéct. Stejně jsem mnohem rychlejší. Hlídá nás člověk. Jako bychom byli obyčejné husy domácí. Vy hloupé husy jen štěbetáte. Jak pak asi chutná člověk? Ještě nikdy jsem to neskoušel. Lidi mají tuhé maso. Buď sticha, s jídlem se nebavím. Nevoníš jenom jako člověk, ale taky jako husa. Cítím ročník 09. To je báječná chuť. Žádné husy tu nejsou. Ne. Tak kde jsou ty husy? Teďka budu počítat do tří. Jedna. Dva. Napasete s pampeliškama. Ale no vida, takže to jde. Thank you.
Hopla, to je past na lišky. Tu nachystali asi pro mě. Jsem velkorysý a přenechám ti svoje místo. Hned mě odsuď dostat. O, to by ale byla politování hodná chyba. Po tak chutných husích chodech přece potřebuji nějaký dobrý zákusek. Smire! Smire! Ako? Martine! Co to bylo? Ne, kousek jablka. Cože jablka? Jablka? Martine, neměl by se tolik vzdalovat od skupiny. Může to být nebezpečné. Neboj se, Ako. Zavětřím nepřítele na 1000 kroků. Mám na to nos. Už táta říkal, jsi lepší než žlutací pes. Poslouchejte všichni, teď uděláme spontánní start. Výborně. A jak se to dělá? Hlavně rychle. 1, 2, 3. Martine! Ako! Co pak se to děje? Ne? Můj ty bože! Ach ty můj bože! Ako! Martine! Tady jsi, Smire. No, to mi budeš muset ještě jednou přesně vysvětlit. Tak proč můžu být rád? Protože jako expert vím, jak se protloukat životem bez práce. Je k tomu potřeba jen jedna vlastnost a tu já mám. Myslíš svoji neuvěřitelnou lenost? Ne. Myslím zdvořilost. Aha. Poslyš, vypadám dobře a jsem inteligentní a nadaný a se zdvořilostí se mi otevírají všechny dveře. Tamhle je hezký zámek. Nebylo by špatné, kdybys otevřel dveře tam. Snesil bych něco k snědku. No tak dobře. Máš pravdu, hezký zámeček. Velmi hrdě, ale i zdvořile. Co chcete? Myšte, tady pro vás není žádná práce. My taky nechceme nic dělat. O to tak vůbec nejde, chcem... Drž teď pusu. Promiňte mému poněkud prostořekému příteli. Chybí mu dobré způsoby. Prosili bychom jen malé posilnění na cestu. No. Něco k jídlu, oběd, nic bohatého, ale snad... Jak to říci? Kousek masička. Ach ano, no jistě. A máte nějaké další přání? Oh, dík, že se ptáte. Vidíš, jak člověk se zdvořilostí k cíli dojde. Džbánek piva? Dva džbánky piva. A neměl byste karamelový puding? Ale ne. Ukaž, máš ještě celý nos? Bolí tě toho? Pryčne se, ano. S každým přistáním je to lepší. Tady můžeš vidět, že když nedojdeš dál se zdvořilostí, pomůže ti štěstí. Nilsi? Husí pečínka. Nilsi! A kde to vůbec je? Ale ne, pusťte mě, Mám tě, nebeský dar. S knedlíky a červeným zelím.
Používej svůj rozum. S kapusličkou. To ještě není osle. Zakroť mu to. Ne, proč pak já? To musíš udělat ty. A všechno se musím postarat sám. Myslím, že beze mě bys byl vyřízený. Tak hezky klidně, jen ti trochu otočím krkem. Nebude to tak zlé. Krk ne, tam jsem lehtivý. Ne, tam ne. Všichni zámečtí jsou hloupí a lakomí. No, jenom se podívejte na ty vandráky. Co jsi to teď říkal? Ty mě nazýváš hloupým a lakomým? Já nic neříkám, přísahám, to byl on. Já, o čem to mluvíš? Ale ty si to řekl. Ano, ale to bylo předtím a ne teď. No, prosím. Dávejte si pozor, kamarádi, varuji vás, jinak... Jinak co, tlustěvku? Už toho mám dost, zmizte! Měl bych... Drž tu pečinku. Bože, ta husa! Buď nám odnečit! Sakra, proč si pustit? Pojď sem! Rychle! Tak dělej! Martine, už jsem si myslel, že tě neuvidím. A já myslel, že už si se mnou nechtěl letět. Co? Hloupost. Vždyť neumím lítat. Jsem na tebe moc pomalý a hloupý. Martine, z Holgersonova statku. Ze všech hus na světě jsi mi ten nejmilejší. Zrovna teď? Ptal jsem se všech, ale nikdo Asu neviděl. Pár jejich věcí chybí. Taky její batoh. Zatím věří ten Holgersonovic výrostek. Niels? Jak to? Ten zmizel taky a milá Asa je do něj celá blázen. Nebylo správné, že si jí zakázal se s ním stýkat. Tam mám přistát? A jsou tam všechny? Dejte pozor tam dole! Pomalu se to zlepšuje, viď, Nilsi? Ako, jste tu všechny? Nilsi? Martine? Proč ne? Jsme kompletní? Všechny husy jsou tady? Všechny. Co pak se děje, Nilsi? Včera jsem v lese potkal Smireho. A? Jsem šťastný, že vás vidím naživu. Chceš mi ještě něco říct? Nebude to jednodušší. To není pravda. Mluvíš se mnou nebo jen ze spaní? Myslím, že tam dole jsou Alfred a Asa. Tak tam zaletíme a řekneme dobrý den. Ne. Ale chceš přece Asu pozdravit? Ne, nechci. Ale proč ne? Protože mi to je trapné. Leď nahoru. Rád. Au! Sleduje je. Tak je to pravda, jsme na správné stopě, Alfrede. To je Nilsova bota. Jenom mnohem menší. Teď jsem ztratil botu. Jo, teď ztratil botu. Ale to nevadí. Vyřežu si novou.
To byla opravdu Asa. Co tedy asi dělá? Mohli jsme se zeptat. Ne. Proč ne? Máš ji přece rád. Tomu ty nerozumíš. Tak já tomu nerozumím. Já jsem jen ta hloupá, tlustá husa domácí a ničemu nerozumím. Ne, neměla by mě takhle vidět. Jako skrčka. Nikdo mě nesmí vidět. Co pak nechápeš? Eduard Formula, cech skřítků. Jste skřítek z Holgersonova statku? Co myslíte, kolik skřítků tu asi bydlí? Bylo na místě, abyste proměnili jistého Nilse Holgersona ve skřítka? Já měl jsem k tomu své důvody. Takže to bylo na místě. Provinil jste se proti paragrafu 3 odstavec 51 ustanovení o službě domácích skřítků. Cech skřítku vám odebírá kouzelnou moc. Máte nějaké námitky? Takže žádné. Moment, právě něco dostávám. Ten trest se podmínečně odkládá. Pokud se začarovaná osoba Nils H. dále uváděný jen jako Nils nevrátí během lhůty do konce léta v plné síle do svého bydliště, tak rozsudek bude s okamžitou platností vykonán. Chceš vědět, jak to vypadá se sáskou? Poslouchej, Ako, vlastně jsem přišel, abych ti předal zprávu. Někdo by s tebou chtěl mluvit. Měl bych pro tebe dobrou nabídku, dokonce moc dobrou nabídku. Nechám tebe i tvoje husy na pokoji. Od této chvíle už na pořád budete z mé strany v úplném bezpečí. Jo, jo. Spravedlivé gesto, spravedlivé. A co za to žádáš? O, nemnoho, jen něco velmi malého. Chci Nilse Holgersona. To nikdy. Teď tiši. Smire, svou nabídku si udělal. My ji odmítáme. Nils patří nám. Ano, poznal jsem to hned podle jeho dlouhého krku a nádherného peří. Nemohu ti ho vydat. To je poslední slovo. Když je Nils Holgersson jedním z vás, vysvětlete mi, proč vás potom zradil. Co? Byl to Nils, kdo mi řekl, kde vás najít. Je to pravda, Nilsi, víc? Je to pravda? Hej, Nilsi, řekni, že to není pravda. Nilsi? Nilsi? Je to pravda. Řekl jsem, kde vás najde. Je mi to líto. Smire mě chtěl sežrat. A já myslel, že tu nebudete. Vypadá to, jako bychom byli zajedno. Vy si necháte svoje životy a já zase Nilse Holgersona. Ne. Mé rozhodnutí znáš. Dost tlachání. Máte právě posledních 10 vteřin, abyste zmizeli jinak. Raz. Dva. Leďte. Tři. Čtyři. Honem. Šest. Honem. Sedm. Co pak tak utíkáš? Stejně tě chytím. Ne! A pozor! Pozor! Ještě se uvidíme! Mě nikdy neunikne! Je mi dobře, nikdo nebyl zraněný, pokračujte prosím. Tady není nic k vidění.
Dobrá práce, Martine. Ano, taky myslím. I když včera jsem přistál ještě o trošičku líp. Myslí to, jak si Neil se zachránil před Smirem. Co? Je tohle? No to taky, ale vždyť to je. Chci říct, samozřejmě. Blíží se bouřka. Už jsme ztratili dost času. Letíme dál. Zkuste zůstat pohromadě. Leďte na dohled. Co říkají? Nerozumím jim ani slovo. Letíme na dohled. Ale já skoro vůbec nic nevidím. Pokud se ztratíme, sejdeme se na Gotlandu, u Rauku. Leďte pořád na východ. Severovýchod, na Gotland. Hej, Guzi, kde se to setkáme? Nerozuměl jsem. To se stane. Na Etlandu. Setkáme se na Etlandu. Drž se pevně. Nejsem si jistý, Martine. Něco už jsem o těch raukách slyšel. Ne. Kůzi říkal Etland. Docela určitě. Ale Etland vůbec neleží na cestě. A nejsou tam ani rauky. Proč by Kůzi říkal, že se tam sejdeme? Protože se nás chce zbavit. Prostě mi věř. Co? Jo, jednou už jsem ti věřil. A Martine, věř mi konečně. Nechtěl jsem vás zradit. Skoro už nemůžu dál. Jsem... Páni, tady ale muselo hodně pršet, tolik vody. To je Baltské moře. Je? Baltské moře? Tamhle ty skály, to jsou rauky. Rauky? Co ty všechno nevíš? Tamhle jsou naše husy. Copak, Kůzi? Překvapený, že nás vidíš? Vy? Já... Mohl bych s tebou na chvíli mluvit, Kůzi? O samotě, prosím. Tu máš, leváku! Tlant ano, severozápad ano! Díky, Kůzi, za upřímná slova. To bolí. A co můj krásný ocas. Neil si, už jsem si dělala takové starosti, ale zvládli jste to. Asi z toho nemají radost všichni. Jsem pro vás zrádce. A nemůžu se divit. Vy husy držíte spolu a já jsem člověk. Smire by tě sežral, kdybys mu neřekl, kde nás najde. Ano, ale... Je velmi zlý. Každý by se zachoval stejně. Díky. Ale nesmíš mě znovu zklamat. Musíme si důvěřovat. Ahoj, jemnopérko. Ahoj, Martine. Ty mě znáš? A mám pro tebe zprávu od skřítka. Je připravený proměnit tě zpátky. Vážně? Zase budu velký? Ale má to dvě podmínky. A jaké? Za prvé, musíš se vrátit na Holgersonův statek.
Dobře, a ta druhá? Musíš přivést zpátky i Martina. Patří na Holgersonův státek. Určitě se mnou půjde. Taky bych si dal párek. Ne? Jenom jeden. Ne, ne? Nedostaneš nic, protože si zase nic nezařídil. Já už ale brzy padnu hlady. Ne. Hele, Boe, kolik párků bych mohl dostat za chyceného skřítka? Ukáž? Trpas. Ty to říkám. Tomáš! Ten prcek je ale drzý. Jo? Nejsem prcek. Ta! Nevychovaný. Máme trpaslíka a víš, co to znamená? Hodně párků. Promiňte, předpokládám, že jste ředitel. Clemente, držte ode mě dál tu lůzu. To je škoda, když pro vás máme nejnovější atrakci. Dejte mě dolů. Dejte mě dolů. Kolik chcete za toho trpaslíka? Uvažoval jsem o částce tak... tolik. Nilsi? Nilsi, jsi tady? Nilsi! Tady jsou jeho stopy. Můžu vám nějak pomoct? Lišák! Smire? Nebojte, nemůže přes potok. Nemůžeš nám pomoct. A škoda. Pomáhám tak moc rád. Vašemu malému příteli jsem taky mohl pomoct. Viděl jsi Nilse? Kde je? Tak mluv. A tolik si vytrpěl jako trpaslík, že pro něj bylo vysvobození, když jsem ho... Ale ne. Ne. Když jsem ho nakonec sežral... Nilsi. No, jenom nechci, abyste tady hodiny zbytečně hledali. Člověk by očekával slova díku. Je to moje vina. Byl to můj přítel. Můj nejlepší přítel. Byl skoro jako můj syn. A teď jsi úplně sám, Nilsi Holgersson. To je tvůj nový domov. Nemůžu tady zůstat. Musím zpátky domů. Udělej mi laskavost a nesnaž se odtud utéct, jinak z toho ředitel obviní mě. Prosím, slib mi, že neutečeš. Jmenuji se Clement. A ty? Nils Holgersson. Víš, odteď budeš při představení naše největší atrakce, Nilsi. Jako náhrada za orla Gorga, který nemůže vystupovat. Proč ne? Už jen sedí a sedí. Jako tehdy, když jsme ho chytili, to tak jen tak posedával mezi samými husami. Ach jo. To byl zřejmě tak nadspaný husami, že nemohl ani létat. Ne, Gorgo se žádné husy nikdy ani nedotkl. A dokonce jsem měl pocit, že se spolu navzájem přátelili. Zvláštní, co? Toho orla bych rád poznal. Prý si dobře rozumí s husami. Zvláštní, já taky. Pár mých přátel jsou husy. Právě teď beze mě letí na sever. Martin, Jemnopérka a Aka. Aka? Aka z Knebnekajse. Ano, znáš ji? Aka mě tenkrát vychovala poté, co mý praví rodiče zmizeli. Je něco jako moje máma. Jak se jí daří? Povídej. Nilsi, máš Gorga rád, ne? Jaké to jenom bývalo hrdé stvoření, když k nám přišlo. Ale teď? Orel musí být volný, nepatří za mříže. Já taky ne. Chci být svobodný. Chci zpátky k rodině. Já bych taky chtěl zpátky k rodině. Zmizím odsud. A ty bys měl taky. Clemente! Co to tam děláš? Vybavuješ se s trpaslíkem a orlem? Čas jsou peníze.
takže pust se do práce, podivíne jeden. Tak dělej honem! Hodně štěstí, Nilsi. A ty žij blaze, Gorgo. Pozdravuj ode mě, Aku. Můžeš je pozdravit sám. Prostě pojď se mnou. Už nemůžu. Jenom roztáhni křídla. A letíme. Jsi přece hrdý orel. Ano, kdysi jsem byl hrdý orel. Orly létají do nebe. Ale já jsem už dlouho žádné nebe neviděl. Zkus se dívat nahoru. Tam je nebe. Nejraději hned teď. Gorgo, prosím. Ach ne. Co dělá ten trpaslík tady venku? No tak leď. Už nejsi v kleci. Tak takhle to nejde. Dělej, Gorgo. Takhle si se mnou nikdo hrát nebude. Utéct hned první den. Takhle to nejde. Dokážeš to. Vždyť jsi orel. Ukážu ti, kdo je tu šéf. Zůstaneš hezky u mě. Tak... Teď tě mám! Gorgo? Co pak ty umíš létat? Tohle ještě není let! Tohle je let! Ano! Rána do Laponska. Už nejsme daleko od místa, kde hnízdíme. Brzy tam budeme. Zvládli jsme to, Martine. Je to nádhera. Přál bych si, aby to mohl vidět Niels. Poslyš, můžu se pokusit zvednout ti trochu náladu, Martine, z Holgerssonova statku? Můžeš to zkusit. Budeš... otcem? Co? Myslím, budeme táta a máma, rodiče, ale vždyť to je jupí! Asa, moje kamarádka. Ano, a na voze seděl Clement. Teď se konečně může vrátit domů. Domů. Ahoj, Ako. Nilsi, ty žiješ? Jasně, že žiju. Někoho jsem ti přivedl. Potřebuje s tebou mluvit. Ahoj, mami. Gorgo. Chlapče můj. Jsem nervózní. Kdy se konečně vylíhnou, už to nevydržím. Já taky ne, jestli to budeš pobíhat. Buď tak laskavý a dones mi trochu pampelišky. No, pampeliška už běží. Myslím, že nebude potřeba. Nilsi! Martina! Já, Nilsi!
Mysleli jsme, že jsi mrtvý a že to byla má vina. Tedy ne to, že jsme si to mysleli, ale to, že jsi byl mrtvý, ale ty jsi vůbec nebyl mrtvý, ty žiješ. A jak to, že žiješ? Smire říkal, že tě sežral. Smire? Rád by to udělal. Díky, Nilsi. Počkej. Musím ti něco ukázat. Prosím tě, jen trochu vstaň. Můžu vás představit? Moje děti. To je hned vidět. Celý tatínek. Sedět na vejcích, mám hlad. Poslyš, nechybí ti někdy tvůj bývalý statek? No jo. Jídlo mi tam vždycky dali. A slunce večer zacházelo. Víš, Martine, věřil jsem, že brzy poletíme domů. Hele, a zavolej mě, i kdyby bylo na křáple jenom jedno vajíčko. Ano, rozumíš? No jasně. Dobře. To je nedorozumění. Máma. Máma. Teď se uklidni. Máma. Vidíš na mě někde peří? Mám snad zobák nebo ocas? Máma. Ty jsi pěkně tvrdohlavý. Ale roztomile. Takové my husy jsme. První, kdo nám něco řekne, když se vylíhneme z vejce, toho následujeme. To jsem teď husí máma, ať chci nebo ne? Jeden si nemůže vybírat, kdy se stane mámou a čí mámou vlastně bude. No, tati. No, mami? Zvládli jsme to, co? Dorazili jsme na místo. Ještě kvůli bývalému domovu. No, však víš, je skvělé být tady s tebou a ostatními. Ale takhle to přece nemůže jít věčně. Já se na statek vrátit nemůžu. Proč ne? Protože jsem svobodný. Jsem opravdová husa divoká. Mám ženu a mám děti. No a? Mé děti jsou divoké husy. Tak přece nebudou vyrůstat v zajetí. Ale já musím zpět domů. A musím tě přivést. Jinak se nikdy neproměním zas v člověka. A navždycky budu muset zůstat takhle malý. To je mi líto, Nilsi. Ale já se s tebou na statek vrátit nemůžu. Moje místo je u mé rodiny. Stokrát jsem ti říkal, že nejsem tvá máma. A jak pak to, že ne? Jmenuji se Nils. Zapamatuj si to. Nils. Dobře, no tak ne. Když jsi naštvaný na mě, nevylevej si to na okovy. Proč myslíš, že jsem naštvaný? Od té doby, co jsem ti řekl, že se s tebou nevrátím, tak se mnou nemluvíš. Na mluvení máš jemnopírku. Hele, já vím, že se na mě dost zlobíš, ale pochop, já už na statku žít nemůžu. Jsem teď divoká husa, chápeš? Ach.
Aso! Tady dole. Nilsi? Nilsi, konečně ses ukázal. To jsi opravdu kvůli mě dorazila až sem? Ano. Ale nevěděla jsem, že pojedu tak daleko, abych tě zas viděla. Co se ti stalo? Ty jsi... Trpaslík? Mrňous? Skrček? Už ano. A asi to tak zůstane. Nilsi, mrzí mě, že jsem ti řekla, že už tě nechci vidět. Tolik se mi stýskalo. Zítra se vracíš? Ano, odkud? Řekl mi to Alfred. Alfred? Chceš říct, že mu rozumíš? Můžeš s ním mluvit? To je jedna z výhod, když je člověk trpaslík. Na zpáteční cestě mi řekneš všechno, co jsi zažil. Nepojedu s tebou. Jak to, že ne? Nejde to, i kdybych chtěl sebe víc. Nilsi, bez tebe nepojedu. Tví rodiče tě postrádají. A co tvoji rodiče? To je něco jiného. Nikdy mě nesmí vidět takhle. To by nezvládli. Prosím, slib mi, že jim neřekneš, že jsem takhle malý. Nikomu to nesmíš říct. Když nepojedu zpátky, nebudu to moct nikomu říct. Aso, prosím, musíš zpátky. Jenže já zpátky nemůžu. Mám tě stejně ráda jako dřív, Nilsi. Vážně? Já tebe taky. Musím jít. Je tu ještě někdo, o koho se musím postarat. Nějaká dívka? Ne, ne. Malé housle. Jmenuje se Oka, neusne bez pusy na dobrou noc. To se má. Zase se uvidíme. Vím to. Další léto je za námi. Pro mě bylo nejkrásnější ze všech. Teď je na čase se rozloučit. Pozítří poletíme zpátky na jih. Opravdu vás nemám doprovázet? Gorgo, synku můj, ty přece patříš do hor. Leď a najdi si tam ženu. Příští rok se zase uvidíme. Dej na sebe pozor, mami. Nilsi, Nilsi, než odletíme. Nechci, abychom se dál hádali. Když budeš chtít, můžeme tě vysadit na statku. To je v pořádku. Některé věci se nedají změnit. Pokud chceš žít s rodinou na svobodě, tak já zůstanu s Křítkem a budu se protulkat sám. Pozor! Všichni na startovní pozice! Pojďte už konečně. Kvine, Kviku, Oku! Smire! Pomoc! Smire! Oku, Kviku, Kvine, rychle! Pryč, pryč! Pryč, Oku, Oku, rychle! Šup, šup, tady, rychle! Nehnej se z místa, ano? Pomoc! Rychle, rychle! Ne! Kvine! Nejho! Poděkujte Nilsovi. Ne. Stalo se strašné neštěstí. Všichni soucítíme s Martinem a Jemnopírkou.
Okem a Kvikem a také s naším přítelem Nilsem, který patří do rodiny. Ale musíme myslet také na další život našeho druhu. Musíme vyrazit na jih, jinak nás dožene zima a všichni budeme muset zemřít. Já, Nils Holgersson, vám přísahám. Najdu Smireho a skoncuju to s ním. Musím jít. Co to znamená? Kam pak? Ke Smiremu. Cítím ho. Je někde blízko. Půjdu s tebou, to je jasné. Ne, Martine, nemůžeš s ním jít. Já ale musím. Zabil našeho synka. Ale my tě potřebujeme. Musíš nás chránit. Bez tebe naše děti těžko přežijí. Nehledě na to, že nevím, jak mi zrovna ty pomůžeš zvítězit nad Smirem. Co myslíš tím zrovna já? Upřímně, Martine, jsi milý chlapík a tak. To uznávám, ale dobrý bojovník jsi nikdy nebyl. Ano, ale Nilsi. Ne, nemám chuť dávat ještě pozor na tlustou husu domácí, zatímco budu bojovat o život. Tlustá domácí husa? Tak to si o mě myslíš? Po všem, co jsem pro tebe udělal? Ale tak to je. Aha, dobře, že jsme si to vyjasnili, ale neboj. Tlustá husa domácí ti nebude stát v cestě. Už nikdy. Děkuji ti, Nilsi. Tohle ti nikdy nezapomenu. Kdybych se nevrátil, řekni Martinovi, že je můj nejlepší přítel. Stůj! Zastav se! Myslel jsem, že to tu zase byl ten Mizera. Můj pán mě sem přivázal na řetěz a chtěl, abych dohlédl na jeho slepice. A teď schytám pořádný výprask pokaždé, když mi ten zatracený lišák ukradne další slepici přímo před nosem. Lišák? Myslíš Smireho? Smire? To jsem nikdy neslyšel. Ten lišák se lstivým výrazem vypadá asi takhle. A jo, to je on. A já jsem mu nemohl nic udělat. Pšt, uklidni se. No tak. Já ti nic neudělám. Teď k tobě půjdu. Hezky klidně, ano. Ostatně se Smirem bych možná mohl něco udělat. Musíš mi ale pomoct. To je příjemné. Ten zatracený lišák ví naprosto přesně, kam až ten řetěz dosáhne. Vyleze ze skrýše teprve, až se bude jistý, že ty mě už nemůžeš ochránit. A pak budeš na řadě ty. A já pak vyběhnu a Smire ho chytím.
Smire. Teď zaplatíš za to, co jsi udělal. Doopravdy si myslíš, že tohleto staré psisko by ti mohlo pomoct, chlapče? Než sem doběhne, dávno si tě odnesu z jeho dosahu. A pak se klidně může dívat, jak tě spořádám. Myslíš? Víš, většinou to nebývá až tak osobní, když někoho sežeru. Ale u tebe rád udělám výjimku. Teď, vezmi si ho! Chtěl jsi mě napálit, co? Uvízl jsem! Jen počkej! Zítě se zahaknul! Ach, ta statečná husa domácí se chce taky nechat sežrat. Martine! No a teď jsi na řadě ty. Já tě dostanu. No ne. Ahoj, Míšo, drž se radši stranou. Tohle je jen mezi mnou a Nilsem. Ale ty mrtvé slepice jsou zase mezi mnou a tebou. Můžeme si o tom promluvit v klidu. Martine. S tebou se nebudu bavit. Martine! Zmilování! Vstaň přece! Že jsem to tomu lišákovi ukázal. Martine! Na tlustou husu domácí to šlo, ne? Jsi ze všech nejlepší. Jsi hrdina. Au, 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 pozor, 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 pozor. Myslím, že mě kousl tady a tady. Co budeš dělat? Chtěl bych zjistit, jak voní zbytek světa. Určitě je tam toho venku spousta k objevování. Hloupý řetěz. Moc štěstí. Děkuju ti, Nilsi. Co řeknou asi sedláci novému psu? Ha. Nikdy na vás nezapomenu. Mějte se dobře. Bravo! Bravo, Nilsi! Dobrá práce, Nilsi Holgerssone! Je to skvělé! Podívej, podívej! Ta husa domácí a trpaslík konečně taky udělali něco pro skupinu! Bravo! Náš hrdina! Bravo! Bravo, bravo! Ano, ano, to bylo moc dobré! Ano, šťastné! Jsem na tebe hrdá, Nilsi Holgerssone. Hrdina. Náš hrdina. Blahopřeji, slyšel jsem, že jsi porazil Smirého. Ano, to jsi slyšel správně. Jsem napjatý, jestli porazíš i to kouzlo. Jo, to mám v plánu. Ale poslyš, jestli pak to stihneš včas. Do dne jarní rovnodennosti nezapomeň, pak skřítek ztratí svoji moc. A kdy je jarní rovnodennost? Už příští neděli. Příští neděli? Dnes je neděle. Den rovnodennosti. Zvládneme to ještě. Tady jsem bydlel. Pojďte dovnitř. Podívejte.
Co je to za štěbetání? Taky jsem něco slyšel. Zní to jako... Martin! Martin se vrátil! A přivedli ještě 3 husy. Už jsi něco takového viděl? Ne. Mami. Tati. O, ten se teda spravil. Bude pečínka. Nechci rušit, ale myslím, že si to potřeba skřítku. Dost! Hej, dost! Co pak to děláte? Beru tu kletbu zpět. Jsem přece Nilsův přítel. Nilsi, prosím, Nilsi! Malá bunda, malé kalhoty, najednou zas všechno bude velké. To nesmíte udělat. Neboj, Martine, nic tvému příteli neuděláme. Díky, Martine. Povedlo se to. Leď. Dělej, jsi volný. Je dobře, že jsi zpátky. Bože můj, ty jsi ale vyrostl. Jo, myslím, že jo. Díky, Ako. Moc jsem se od tebe naučil. Nikdy nezapomenu. Martine, jsi můj nejlepší přítel. Dokonce jsi pro mě obětoval svobodu. Ale teď, když jsem zase velký, ode mě pozdravuj na jihu. A dávejte na sebe pozor, když já už teď nemůžu. Co tu děláš? Ty jedno tvrdohlavé housa. Docela bez hus Holgerssonův statek nezůstane. V českém znění Jindřich Žampa, Jan Vondráček, Petra Jindrová, Viktorie Taberiová, Tomáš Juřička, Martin Zahálka, Dalimil Klapka, Zdeněk Mariška, Roman Štavrňák, Martina Delišová, Otmar Francouzský, Zbyšek Horák, Petra Tišnovská a další. České znění připravili překlad Marcela Staňková, dramaturgie Lenka Lukešová, mistr zvuku Leoš Martínek, asistentka režie Eva Maxová, vedoucí produkce Pavel Fuchs, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, vedoucí realizace Vladimír Tišnovský, dialogy a režie českého znění Jana Semšová. Vyrobila Česká televize 2013.